Ten rok si na Pornhubu ještě nebyl natočit zase něco. Já tady mám jedno video, kámo. A jako to už je starý, já jsem přemýšlel, kámo, že bych ho postnul. Abych úplně nechcípnul, kámo. Na té stránce. Podle mě už bych, kámo, potřeba něco reuploadnout. Právě všichni zapomenou, kurva. Podle mě už tam nějaké vášnivé fanoušky, kámo, třeba z Turecka. Si myslím. Dej to tam. Tohle má 2 minuty, chat. Normálně jsem šukal 2 minuty. Pozor. Ale já nevím, co tam už ač, a to mi dojde nějaký divný, protože prostě já tam už, já tam prostě ležím a mi tam Borka šuká a místo toho, aby ho nahekal, tak tam hekám já, kámo. A my se všichni smáli, kámo. Prostě tam mi tam šuká, kámo, a jenom já se to jako využívám, víš co? A pak se taky užívám, a víš co, jenom prostě zrovna byla tichá, kámo. To nemůžu vydat, kápeň. Já to tam dám bez zvuku, kámo, jebude to.